No, takže čau, já jsem Marin a já vás vítám u dalšího let's playa a tenhle ten let's play je již druhý a bude to ze hry World of Tanks. Dnes jste zahrajem od Vodko a myslím od minulého dílu, kdy jsem to hrál, tak tady přidali i český tanky, možná už v minulém díle to bylo taky. Už je to trošku díl, je to po další době, ale nevadí. Já nevím, s kým teďka dneska začneme, máme tady nějaký asi prémiový trojkovýho tady toho, nebo nevím, proč je tady toto, nějaký elitní tank, nebo nevím, ne, já se v tom moc nevyznám, takže tak. Minulý díl měl 6 lajků, což je dobrý, tak proto tady taky točím další díl samozřejmě. A jsme poslední, no nevadí. A pokud byste si nás chtěli přidat, tak jak můžete tady vidět na obrázku, nebo na screenu, nebo na no prostě ve videu, tak můžete vidět, že tam se jmenujeme /codegame/.cz a /. Takže si nás hlasíš, tak můžete přidat a budeme teda hrát World of Tanks. Hraju dneska teda sám, nikdo tady se mnou není, takže uvidíme. A super, super. Tak. 5, 3, 2, 1. Go. Jedem. Krát, že já se tady ještě jenom ok, tak, super, hrát. Takže, tak jde někoho zapít, já bych asi rovnou na základnu, bych se s tím nějak nedělal. Jo, tady. Já jdu teď s ním asi. A teď si nějak střílím, nebo jo, to střílel tady ten bazík. A tam. Tyve, tak já tyjo, to zase není. Tak nic, dobrý. Jasně, tam jsem vlastně ukazuje kolikátkový to jsou tanky tady nahoře, to jsem si tam vlastně přidal nastavení. Což je super. Tak. A no tamhle, on jezdí tamhle. No ale tak to nezabiju, že jo, protože bych je musel projet a nebudu riskovat, že mi zabijou. Radši je zabiju já. Je tady. Ne, já musím ještě vidět vejš. Sakra. Já ho chci zabít. Ne, oni už ho vyndali. Shit. Oni vyndali oba. No to si. Jo, tamhle nějak. Teď ho vyndám. Yeah. On je taky. Okej. Tak. Já si budem tečit do nastavení. Tak jo, super, hrám. Tak. Mám trošku poškozený pás, ale dá se s tím jezdit, takže dobrý. Jo, tamhle. Ježiš, to jsem nechtěl, jsem ho vystřelil. To, že bychom měli tamhle, tam je nějaký 20%. Tam nic není, tak jdem tudy. OK, tak jdeme tudy. Tak. No. Tak, tamhle někdo na té hoře. Ale tam je to žádné asi naše dílo. OK, nevadí, ale tamhle. No tam jsou ale pětkový tanky, no to nevadí. Já být profík, koukejte. Zasáhl jsem ho. Asi ne, on tam být. Že by? Dělej. Že ten asi vůbec nevšímá. Rychle, pryč, svoj. No, to jsem přesně nechtěl, teď mě vyndá.
No, ty jsi to říkal, že mě vyndá. Prostě nevadí, no, nevadí. Tady ten bazík, bazišuk, to nevadí, jdeme do garáže zpět. A budeme teda hrát další bitvu. Tak, no. Uvidíme, co pak dostane, ale tady to je za nějaký jiný hvězdičky. Jsme nějaký dostali, nebo co? Asi jo, tak proto máme tady ten. No, to je jedno. Takže teďka budeme hrát tady za toho, jako Mary. No. No, prostě dáme tady to, asi jo, dáme bitva a jdem hrát. Tak. Rozdíle podle typu. Těžký tank, střední, ukáž, vítězství, super. Detaily ukáž, kolik jsem získal hvězdiček. 400. Jap, to nevadí, nevadí, nevadí. Se stává. No a aspoň jsme poslední teďka, takže super. Máte při připojení prostřednictvím 3G nebo Wi-Fi velkou odezvu. Zkuste použít kabelové připojení k internetu. Díky, díky. Tak tady jsou i čtyřkový tanky. Super. Asi vám do nastavení zatím, než to začne. Počkejte, já si tady můžu se podívat spolu, abyste se mohli když tak podívat na moje nastavení, když si to přetočte, ale já tady si jenom koukám, jak se tady mám nastavení, protože jsem to nikdy tady neskoumal. To je zorné, ale jsem si možná mohl snížit. Je. Necháme to na stovce. Tu se hraje nebo co? Hej, no, tak jestli se už hraje, tak jo, on už se hraje. Ježíš, co jsem to tam zazdal, co jsem si to tam zazdal za grafiku. Tak jo, hrajem. Otoč se takhle. No, asi bych to viděl. Tam jsou nějaký ocesové, ale nejdem, šupu, někdo tamhle. Trefím ho, netrefím. On tam jde, jak to, on jde jeho strašně rychle. No on tam jde na základnu. Jak to, že tam někdo není? Nejte ho, tamhle je. Ne, teďka. Hej. Jo, on už tam teďka není. Tam to někde kempí. Tady jak tam všichni jedou teďka, ty vole. Jestli mu tady ten Rydan vypne. Já sem jedu, vole, oni to stejně jako udělají už. Jo, tak jako. No nevadí, no. Jo, tamhle jsou. Yes! Damage. No, asistenci jsem si dal, ne, nedal. Hele, teďka on vyjede, já ho hezky trefím, nebo já stejně za, jo. Já teďka tady takhle. Tak, ani mu nikdo nesmí, dejte. It's mine. Mine, ne, já jsem koko. Já jsem omylem zmáčkal na to tlačítko. Yes! Vypl jsem ho, Yes, ten byl můj. Že by nám to obsazujou? Ona to obsazuje, protože tam nikdo není. Shit. Tamhle. Ne, teď ho střelecou bez tak. Sakra, vypl mě. No jo, tak čtyřkový tank, no. Já mám jenom trojkový, ale to nevadí. No tak to jsme určitě prohráli, protože ty vocesové tam jsou nějak rozježdění a... Jo. Je to s nimi složité. Tak. Vezmeme si jakýho tančíka. No, abych si vzal Japončíka, co říkáte? Zkusíme vzít Japončíka. Nejsou špatný tanci. Tak. A pozor, my jsme první. Vidíte lidi, prostě profík se pozná. To je přece jasný.
17 sekund. No, což já se to ještě podělat na nastavení, aby to bylo takový, protože jen tak nevím. Tak, jdem hrát. Tak, jo. Tak. Ježiš, on tady jezdí přes stromy, no, nevadí. Tak, a to pak tu je, ale zatím to nikoho nevidím, jakože by nějak vyšel a jejich základ je tam tím směrem, OK. Tak, doufám, že někoho vyndáme, aspoň jako jeden zásah by se samozřejmě hodil. Takže jo, tamhle, takže vyjde někde tamhle. Jo, tamhle, takže vyjde tamhle a já už... Zkusím vystřelit. Cože? Ne. Nic jsem mu neudělal, no. Škoda, nevadí. Tak. Tamhle, ne, to není ten až za kamenem, tamhle vzadu. Tamhle se mi to zdá, že by mohl být. Tam. Ty vole, kde? Jsem tam viděl. Jo, no, jak jsem tady schovaný v tom, tak... Ach jo, já jsem kokos. Ale má 32% a někdo u ní, jo, je tamhle. Tak to už asi nemá cenu jezdit. To, co tam letělo ze zhora takhle. Tak já ho zkusím vypnout, když se tam ten nedokáže. Kam jede ten kokos? Já ho chci vypnout, tak nic no. Vzím, ale kam jel, ty lidi, on jel úplně tam do kopce, nebo ne, on nejel do kopce, on jel do kopce do hor, tyvo. To prostě nepochopíš, a tam. Tak, tam nemusím dát. Takže oni tam žádný nejsou, tyvo. Jo, tamhle. Jo, tak ty se tamhle schováváš. Já jsem aspoň kritik. Ne, ne, odkud? Jo, tamhle odtud. Rychle, jeď. Rychle, pryč. Rychle, tady přes stromy. Tak, doufám, že tam nikdo není. Ne, oni mě tam z té strany někdo. Kolik mám? 91%, nebo 91% životu. Tak jedem. Na něj. It's attack. Yes! Vypl jsem ho, vole. Yes! Yes! Tak, ty jo, dobře, já v každý bitvě zatím aspoň jeden kill, což se mi líbí, takže super, let's play. Je tamhle jsem viděl kola, ne, tak to je nějaký nějaká mrtvola. Tak, jo, já jsem si ho takhle, on se trošku popostutil. Tak, až bych na základnu lidi, já to seru, jdu na základnu. Já ho tady projedu prostě. A jednu základnu řeším. Teda teďka se mi tady neukazuje na mapě ani tady, ale on tady někde schovaný tím buzík. Tady si mě zabije. Tady je. Takže proč si to přibližuju? Hahaha. Sem. Ty vole, ne, pan mě zničil. Pneumatiku. Ne. Sakra, já jsem chtěl zabít, tyvo. Tak nic. Tak jdem zpět do garáže, ano. Nevadí, ale určitě to vyhrajem. Ale porážka. Detaily. To jen tak málo. Ne, to je ta jiná mapa, to je tam, tak tam jsem si dal jeden kill, no. OK. A tady jsem zase dal víc zásahu a tak. Takže dáme si Titan. Asi jo, asi určitě. Tak. A my taky máme tady toho víc a těch hvězdiček. To by se měl asi jezdit tam těma. Jop, to by jsem asi měl. Tak jo, tak já pak si měl budu jezdit. Ale teď ne, teď si bereme tady toho anglického. No, jsme předposlední, no, nevadí. Tady jsou i čtyřkový, no, nejvíc jsou tady čtyřkový, takže super, takže pohoda. A nejhorší trojkový, takže jsem tam mezi nima i já. OK, nevadí. Tak, teď si to prostě musím dát.
A jeden ovci hrá. No, jdem do bitvy. Tak zkusím já, tak já bych to asi, víte, jak bych to asi mohl. Já jsem si měl vzít dělostřelectvo. Protože bych je tady krásně sundával. To bylo úplně nádherné. Zautočte. Kde jsou ty vazíci? Tamhle. Hej, proč si to přibližuju? Já prostě jedu do středu. Neřeším. Je, hele, on nás objíždí. Já tam asi bych měl zajet. No, on ho tam zvládne. Nemá cenu. Není tamhle někdo. Kolik mi tam jen tak střílej. Má 6%, tak já tam asi pojedu, ty, ten náš, jakože. Já tam asi zajedu, já ho tam vykluju, no. Já to tam prostě vykluju, víte co? Jo, hele, no doufám, že ho tady nevyklujou, já ho chci vyklujovat, já, yes, pojď, ne, co, odkud, to mě nemohl zabít von přece, je to chujovina. Tak, jdeme hrát. S tímhle, jo, s tímhle jsem říkal, že s tímhle budeme hrát. Protože za to aspoň získáváme ty hvězdičky tam, takže super. A s tím předposlední, no jako vždycky. Tak. Mapka, tady ta, jo, tady to je vlastně přímo takhle. Tamhle mají. Je to přibližit jenom takhle. Tak tamhle, to tam ukazuju, tak tam mají, jak se mu říká, jakože, to jedno, nebudu to řešit. Tak. Doufám, že si tam aspoň jeden kill, to by nebylo špatný. Když zase v každý bitvě máme jeden kill, nebo až na tamtu, protože tam nevím, kdo mě zabil. To bylo jako náhoda, to bylo bez tak nějaký dělostřelectvo. No, takže kam pak. No a prostě přímo, ty vole, nebo, ne, já pojedu podal, ne, já objedu celou mapu, jakože pojedu takhle, nahoru a pak ji objedu, prostě úplně, co to nejvíc bude, prostě, to bude epické, to oni nebudou čekat, a zatím obsadím základnu potom. No, vidíte, oni jsou tam prostě ve středu, jo, oni nenapadne, že prostě někdo pojede takhle obloukem. Pak až vole toto, tak na to budou čumět, ale oni mě možná vidějí, takže možná, že jo, jak tam takhle teďka jedu, tak oni, jak vidím já je, tak vidí oni mě, takže tak. Super. No a to prostě oni nevědí, vidíte, no a zase nevědí na mapě, takže oni tady můžou být za kempení. A pak mě sundají a je to na hraně, dámy a pánové. A oni jsou tady, ježíš. Nasa. Tak rychle, zabijo. Ne, já jsem na hraně. No oni na mě nemají. Ty vole, rychle, pryč, oni mi rozchodili, on mi ta paška měl. Okej, nevadí. Jen tak dál. Velení vyjadřuje jsou vděčnost za váš při na bojišti dosažení vašeho 50. vítězství. Děkuji. Já si teďka vezmu asi dělostřelectvo. Teď to s ním zkusím. Uvidíme.
Bizon. Já hraju s Bizonem. A jsem třetí, což je dobrý. To se mi líbí. Jo, tak. Na to, že jsou tady nejlepší jakože trojkový, tak bychom mohli si to dát. A tady to je celkem dobrá mapa na dělostřelectvo, takže by to nebylo úplně špatný si tady dát pár killů, takže uvidíme, uvidíme, jak se nám bude dneska dařit. Tak, dobrý, super. Kde jdem? Takhle prostě mi řídí dostřelec. A je dobrý, že to vám to došáhne až kam prostě chcete, ale nesmí tam být žádná překážka, já bych třeba zabil tady to auto úplně na pohodu. Já bych on zabil to auto na pohodu. Já bych měl spíš být na běžiteli. Já bych měl spíš být na to. Na svém místě. A nebo tady na základně a měl bych tady odsud killovat. Bych určitě měl dělat, protože to asi dělá dělostřelstvo. Já prostě zůstanu tady vzadu a bude tady prostě killit. A vidíte, tady prostě jdu třeba za mnou, jo. Nebo jdu, prostě jdu jakože takhle za náma, že? Tak. Dobrý, si mu značku dá semafor. A tady buď bych ji třeba na pohodu vyndal, jo, akorát teď to asi nepůjde zrovna. No. Asi prostě zajdu takhle sem. No a tady jak je tady ten, to je asi taky. Tak a tady odsud, jo, koukejte, hele. Tak, otoč se rychle, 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 rychle. Tamhle nějaký 13% tady. Jdu to až tady vzadu. A tam já netušáhnu, já ho sice krásně vidím, ale netušáhnu tam. No, už jste nějak vyndali. No. Tady je nějaký, jo, ten tamhle. Oni jsou... Když jsem třeba vůbec nejedou, jako jo. Že nevím, jestli jako zůstat nebo ne. Každopádně já prostě jedu do bitvy, jo. A tady nějaký jedou, koukám. Já dobře, že se můžu takhle podívat, kudy jakože jedou. Tady? Tu já došel na druhou stranu mapy, vidíte. Což je úplně mega hust. Ale tam jsou nějaký, tak bych mohl sundat. Ale uvidíme. Tak. A tamhle. Tak, tamhle jsou. Tak, ukaž tebe, zabiju. Je, vedle. Ne. Oni si mě všimli. Tak dáme ještě poslední bitvu, asi tak. Dáme poslední bitvu a pak už to vidím na konec tohoto dílu. Zase to nechci dělat tak dlouhý, aby vás to pak nepřestalo třeba bavit a tak. Radši to udělám 30 minutový než hodinový, jo, takže. Takže asi tak a teď si vezmu mumu. Mumu si vezmu českýho. Ještě jsme s ním nehráli, tak si s ním zahrajeme. Tak, super. Tak. Dělej, naskoč. Naskoč. Já bych se nechtěl.
Kolikátý jsme? No, nejsme, jsme... Na dva, tři, čtyři, pátý od konce. A nejlepší jsou tady dvojkový, takže... Takže to je v pohodě. No. Tak. A další 20 sekund, tak si počkáme. Tady v té mapě jsem si zdal kill a skoro jsem byl na základnu, ale jo, potom se tak nestalo. Já půjdu asi stejnou cestou, jak jsme jeli minule. Nepojdu tam tou vodou, protože tam je většinou hodně tankerů, takže... Asi tak a já jsem se rozhodl, že to nemá pásy. Nevím proč, ale jako trochu mi to tak přišlo. Tak jdem na bitvu. Nějaký rychlej, ty vole. Kolikák? To bylo teda všechno trojkovej, ale jak jsem nepotl, jo, tady je čtvrtý, no super. Tak, hej, ves mě, tlač mě, ty bazérám. Vystřelím po našem, co? Ne, radši ne. Nechci dostat ban, protože on už dostal ban. Dobře, po sobě stříleli, když hrál, to po sobě stříleli a pak dostali bany oba, nebo jenom jeden, teďka nevím. A měli jsme ban, ale to jsme si vlastně vytvořili nový účet. Ne, já jsem ho dostal, myslím, že teďka bychom už mohli hrát, protože jsem to měl tu 9. ledna, nebo to 14. takže to ještě ne. A já jsem měl vždycky na málo, na hodinu jsem to měl jenom jednou. Já jsem dostal ban jenom jednou, na hodinu. A on tady není, aha. Jdem tudy. Tamhle věď, věď sluníčko. Já vím, že tam seš. Že ty jsi až tamhle dole. No co, tak můžeš vědět. A on je tam někdo na cestě, že jo? Jo, tamhle. Věď. No je tady. Zásah? Jo, poškodil jsem ho. To se cení. Kritický zásah a 3%. Jestli mi ho někdo vybije. No tak si mě nepřejte vidět, ani jak jsem nasraný. Cože? Do tady po mě šije. Yes! Vypil jsem ho. Jo, je tamhle. Tamhle to je ten buzík. Hej, yes. Kill. Já musím poškodit pás. Je. Yeah. Ne. OK, já bych se pro tento let's play s vámi rozloučil. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte ho odnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o dalších videích z kanálu CallGames.cz, dejte určitě odběr nebo subscribe a já s ním vás budu těšit u dalších videí. Loučím se tady s vámi a hned čau.